V Litomyšli probíhají práce na restaurování podstavce sochy Bedřicha Smetany na stejnojmenném náměstí. Právě se dokončuje čištění od měděnky a v době našeho natáčení se čistily také části sádrovcové krusty. Provádí se to zábalem uhličitanu a následným odmýváním vodou a kartáčkem. Hlavním předmětem restaurátorského zásahu je obnovení výtvarné kvality toho podstavce, která byla poškozená především stékající zelenou měděnkou a potom zpevnění kamene v místech, kde je degradovaný, a jeho doplnění, a také obnovení nápisů, které byly zlacené, ale časem prostě už to zlacení dožilo a je potřeba ho obnovit, aby zase to bylo čitelné. Restaurátoři zbavují podstavec i dalšího lokálního znečištění, například zbytků vosku stečeného ze svíček. Zde pomáhá horká pára. Toho kamene poškození je jakoby lokálního charakteru, není to hloubkové poškození kamene. Je potřeba spíš ho zajistit, ty trhliny, které tam jsou a oddělující se šupinky, aby nedošlo právě k výraznějšímu poškození a úbytku originálního díla. Pomník litomyšlského rodáka Bedřicha Smetany byl v dolní části Smetanova náměstí slavnostně odhalen v roce 1924 při stém výročí skladatelova narození. Autorem sochy odlité z bronzu je Jan Šturza. Travertinový podstavec navrhl Pavel Janák. Travertin byl nejvíc používaný právě v počátku 20. století, kdy to byl velmi moderní kámen. Používal se jak na podstavce, tak hodně třeba na obložení významných staveb, jako jsou banky a jiné podobné budovy. Často se dováží ze Slovenska, takže pravděpodobně to kámen ze Slovenska. Teď nás čeká teda zpevnění toho kamene lokálně, jeho doplnění, vyzlacení nápisů, vyspárování a nakonec finální úprava, která bude ospuzovat vodu a taky bude mít antigrafity účinek. To bude proti sprejerům a zároveň to tedy zabrání dalšímu usazování té měděnky? Mělo by to smírnit to její usazování a tím pádem by nám déle měl ten podstavec vydržet zase v této krásné podobě.